Můžu? Jenom pravdu. Pevná obuv. Ideální stroj. Ano. Na poslední chvíli z pláže. Ty jsi neměl boka. Chudák, to nebude klouzat. Ale ještě mladý, to ještě zmakne. Zasekne. Přilepí se a bude to. On to ještě zvládne. Když chodíme plavit, tak se nemusí střídat na To je jasný. Indiáni se s tím taky moc neprděli, s nějakou výstrojí. Tak. Koukej, tamhle. Koník. To je ti cizí, víš, když je máš okolo baráku ze všech stran. Trošku úsměvu. A opatrně se nespálíš hlavy. Dobrý. A ještě Tak, děkuji.